Začalo to rozsvícením vánočního stromečku a pokračovalo to zpíváním dětí ze základní a mateřské školy a z místního folklorního souboru Lužičánek. K tomu všemu zároveň probíhal vánoční jarmark, kde se prodávalo všechno možné, přes ručně vyráběné vánoční svíčky až po speciální dýňové pivo. A k poslechu celého programu se lidé mohli ohřát svařákem nebo vánočním punčem. Více už nám k celé akci řekla paní Taťána Hromková, která to všechno moderovala. Každý rok začíná lužický advent slavnostním rozsvěcením vánočního stromu. Myslím si, že děti se už na to těší, stejně tak jako rodiče. Takže my vždycky máme hojnou účast, nachystají se seniorky, nachystají se děti základní z mateřské školy, mužáci nám tady zaspívají, takže my jsme připraveni slavnostně zahájit advent. A kromě tohoto programu, co ještě čeká návštěvníky? Můžou si zajít na jarmark, no a protože jim určitě bude zima, tak můžou se cít občerstvit, protože naše seniorky a děvčata z mateřské školy připravili svařák, víno, seniorky napekly cukroví, takže pobesedovat přitom, pokud v té zimě nezmrznou. Vánoční jarmark v Lužicích je na scéně již skoro 15 let. Díky tomuto a díky své přátelské atmosféře se stal součástí lužického adventu a lidé na něj chodí rádi. Se vám tento adventní jarmark? Ano, je velice hezký, ale to i vyšlo hezky počasí, že zasněženo, mrzne, takže příjemná atmosféra. A co se vám líbí nejvíc? No samozřejmě jarmark. Je to super, že tady v Lužicích můžou občané prodávat to, co vyrobí, takže to je super. A proč jste se sem vlastně přišli podívat? Je to taková společenská událost, podívat se na roženutí stromku, podívat se i na naše známé, kteří tady zpívají mužáci a na ten jarmark, takže příjemná atmosféra předvánoční. Je to tady velice fajn, je tady příjemné prostředí, přišlo spoustu lidí, jsem nadšený. A koupil jste si něco na jarmarku? Bohužel nekoupil, ale už jsem si dal dvakrát svařák. Tak jak se vám tady líbí? Moc se mi tu líbí. Teďka poslouchám to nádherné, neuvěřitelné představení od dětí a nemůžu se úplně odtrhnout. Dobře, a koupila jste si něco na jarmarku? Koupila jsem toho, mám ještě schované, a koupila jsem si spoustu věcí. Keramiku, marmelády, jogurt, tady perníčky, mýdlo, krásné výrobky, opravdu. Na jarmarku měli lidé výběr opravdu veliký. Co tady dnes prodáváte? Od andělků přes zvonky, přes adventní svícny až po svíčky, ozdoby na stromeček, jako cokoliv vánočního. Sice je to jarmark vánoční, ale věci, které zde lidé prodávají, pouze vánoční nejsou. Lidé si mohli koupit i speciální domácí pivo z mini pivovaru z Moravské Nové Vsi. Tak, dneska jsme vám tady přivezli na ochutnání zaprvé teda pivo z mini pivovaru v Moravské Nové Vsi a potom výborný domácí sirupy, jablečný a zázvorový. Zázvorový sirup tak vypadá takovou krásnou barvu, má, je tam vysoký podíl zázvorové šťávy, čerstvé, doma rád zázvor, tak se tady přijde na své, je to úplná pecka, je to silná záležitost. Pokud někdy budete mít cestu okolo mini pivovaru v Moravské Nové Vsi, určitě se zastavte ochutnat sami. A nevěří, že se vracám od Betléma, a že bylo v tom Betlémě živo velice, a že nás tam Josef nutil do Slivovice. Velikou součástí vystoupení byly děti z Lužic. A jelikož je tato akce jarmark vánoční, zeptali jsme se jich, co chtějí pod stromeček. Jak se těšíš na Vánoce? No, těším se hodně, i když sama nevím jako každý rok, co od toho mám přesně čekat. Dobře, a co to znamená, že nevíš, co od toho čekat? Nevím, jak budou probíhat ty přípravy a takové věci. A co jsi chtěla od Ježíška na Vánoce, už jsi mu psala? Ještě jsem nepsala, ale jelikož jsem takzvaně knihomol, tak bych si přála nějaké knížky. A co ty bys si chtěla od Ježíška? Já jsem přemýšlela nad grafickým tabletem. A byla jsi hodná, myslíš, že ho dostaneš? Ne. Jak se těšíš na Vánoce? Těším se hodně. No a co si chtěla od Ježíška? No já jsem mu ještě nepsal sice, ale mě to zase až tak moc, jako mě to celku jedno, co dostanu. Hlavně, když to bude pěkné. A co ty si chtěla od Ježíška? Hlavně zdraví. A pak, že jsou Vánoce jen o penězích a dárcích. Dětem z Lužic nezáleží na tom, co bude pod stromečkem. Vánoce jsou pro ně svátky veselí a pohody, stejně jako celý lužický jarmark.